My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Príjemný dobrý deň. Milana Halovská som spoznala v roku 2019, keď prišiel do Bratislavy. Bolo tu výročie prvého letu slovenského kozmonauta do vesmíru a vlastne prišiel si nazbierať ďalšie podpisy do svojej bohatej zbierky, ktorú už má. O tom, že to nie je len taký fanúšik, som sa dozvedela postupne. Dnes sa s ním budeme rozprávať na veľmi zaujímavú tému, ktorú by ste asi zrejme ani nečakali. On je veľký propagátor kozmonautiky a vlastne vesmíru ako takého, venuje sa deťom. Budeme sa s ním rozprávať prostredníctvom internetu, je v Pardubiciach. Príjemný dobrý deň do Pardubic. Přeju hezké dopoledne. Ja mám takú základnú otázku a vlastne divákom aj prezradím pointu dnešného rozhovoru. Vy máte pred sebou Krtečka po vašom, Krtka po našom, veľmi známú rozprávkovú postavičku, ktorú poznajú starší, mladší, vlastne takmer všetci. A tento Krtek, ak mám dobrú informáciu, má vlastne taký rekord, ak ho už neprekonala iná hračka, v počte toho, koľko dní alebo aké obdobie strávil vo vesmíre. Hovorím správne? Tak tenhle ten krtek, ktorého tady držím, to je ten krtek astronaut, jak my mu říkáme, ktorý byl v roce 2011 s americkým astronautem Andrew Feustlem ve vesmíru. Ten žádný takový speciální rekord nedrží, on tam byl pouze 16 dní. Ale potom tam byl ještě jeden, takový druhý, mám tady jeho brášku malého, a ten tam pak v roce 2018 byl půl roku. Ten tam byl přes 6 měsíců. Takže ten už minimálně český a slovenský rekord v délce pobytu ve vesmíru tyhle ty dva krtkové drží. Přiznám se. Krtkové letají, jinak letají i jiné hračky, ty tam jsou některé i déle. Mm-hmm. Přiznám se, že vůbec jsem netušila, že hračky do vesmíru si nosia kozmonauti, lebo ak sa rozpráva o letoch a kozmonautoch, tak sa spomína špeciálna strava, oblečenie, technické vymoženosti, káble, pripojenie, odkazy a neviem čo všetko možné, poprípade teda ako to, keď vystúpia priamo do vesmíru, ale o hračkách sa hovorí veľmi málo. Mňa teda zaujalo aj, ako sa vlastne český Krtko dostal do vesmíru. Tak celý tenhle ten příběh se začíná psát někdy v roce 2008, kdy se Andrew Feustel chystal na svůj první let do vesmíru. On poletěl v roce 2009 na americkém raketoplánu Atlantis k Hubbleovu kosmickému teleskopu. A tehda dostala Česká akademie věd, přesněji teda Astronomický ústav akademie věd, e-mail z Ameriky od nějaké paní Indiry Feustlové, která psala, že její manžel poletí do vesmíru a protože ona má vazby na Českou republiku, že její maminka je Češka, takže bych chtěla, aby sebou její manžel vzal do vesmíru něco českého. No a Astronomický ústav požádala, aby vymyslel nějakou zajímavou věc. Tehdy to ještě nebyl Krteček. V tom roce 2009 sebou Andrew Feustel k tomu Hubbleovu kosmickému teleskopu bral básnickou sbírku Jana Nerudy Písně kosmické. To jsou takové ty známé básničky, jak Lvové bijem o mříže, anebo o tom žabákovi, co sedí u té kaluže a kouká na hvězdy. Takže to tam tehdy Andrew Feustel vzal, když se vrátil z tohleté mise, navštívil Českou republiku, byl tady nadšenej z toho, jakého se mu dostalo přivítání. Nám tady těch kosmonautů moc nejezdí. V Americe je jeden z mnoha set kosmonautů, tady byl prostě osobnost absolutně nejvyšší priority. No a když se potom začal chystat o rok později na další let do vesmíru, to potom letěl raketoplánem Endeavour na mezinárodní vesmírnou stanici, tak právě jeho manželka Indira, která je vlastně ambasadorkou celého tohle jakoby programu, tak přišla s tím, že by chtěla, aby sebou její manžel vzal zase něco českého.
Ale už jsme se s ní v té době domlouvali, my myšleno, já za Českou kosmickou kancelář, Pavel Suchan za Astronomický ústav Akademie věd a pan Mirek Konvalina za Americké centrum velvyslanectví Spojených států v Praze. Už jsme se s ní domlouvali, že bychom chtěli, aby to bylo něco, co propojí dětský svět s tím světem složité techniky, jakým je právě to létání do vesmíru. Ten dětský svět, to měla být ta pohádková figurka. My jsme pátrali, vymýšleli jsme, která figurka. Nakonec to dopadlo celkem jednoznačně, protože přece jenom Krteček už nějaké zkušenosti s létáním v raketě ve své jedné z pohádek Krteka raketa má. Takže byl to Krteček a v tom roce 2011 potom letěl poprvé do vesmíru a teďka, co tam je na obrazovce, to už je ten druhý Krtek, který tam potom byl v tom roce 2018. Ano, já vás len poprosím, abyste se neprekrývali Krtečkom, aj keď je to hlavná postava dnešného rozhovoru. Dám si ho tak nějak, aby byl pěkně vidět, ale aby nebyl zapředený. Vesmírné lety všeobecně aj prípravu kozmonautov sprevádzajú prísne pravidlá a všetko, takže predpokladám, že ani s hračkou to nebolo jednoduché, či už je malička alebo väčšia. Koľko tých povolení je potrebné vybaviť, aby som si mohol zobrať zo seba napríklad Krtka do vesmíru? No tak u tohoto velkého Krtka toho bylo poměrně hodně. On letěl v raketoplánu. Ty podmínky pro to, aby něco, jakákoliv věc mohla letět v osobním balíčku astronauta. Tady je potřeba podotknout, že Jender Feustel měl Krtka jako v osobním balíčku mezi osobními věcmi. Tak je samozřejmě proto potřeba řada povolení, řada souhlasu. Americká NASA si vymínila, že musíme dodat certifikáty o bezpečnosti Krtka, o jeho nehořlavosti. Takže tenhle ten Krteček není typická postavička, kterou byste mohli koupit v krámě. On je vyroben speciálně na zakázku Moravskou ústřednou Brno, která s náma na tom programu hodně spolupracovala a je o centimetr kratší. Nemá těch 20 cm, jako mají klasické postavičky, ale má jenom 19 cm. To z toho důvodu, aby se bezpečně vešel do toho přepravního boxu, který měl právě těch 20 cm. Ale především není vyplněn vatelínem a takovýma těma kuličkama, jako jsou běžní krtkové, ale je vyplněn nehořlavým dutým vláknem. Mm-hmm. To je z toho důvodu, že prostě ta jedna z těch nepřekročitelných podmínek byla absolutní požární bezpečnost, absolutní nehořlavost toho Krtka, kdyby se cokoliv stalo, aby z něj neunikaly nějaké jedovaté plyny a podobně. U takových těch malinkých postaviček, což je třeba ten náš druhý Krteček, těch si tam ty kosmonauté většinou na každý let jednoho berou. Oni je používají a i náš Krtek číslo 2, Krtek syn, který je teďka vidět v koji s Andrew Feustlem v koji na Mezinárodní kosmické stanici v koji na spaní, tak oni si ho berou do kabiny a zavěsí si ho nad sebe a slouží ta postavička, ta figurka jako takzvaný indikátor stavu bez tíže. Prostě v okamžiku při startu visí dolů, kde ta raketa stoupá a v okamžiku, kdy ta raketa se dostane do kosmického prostoru, vypne své motory, tak se ta postavička, tady v tom případě ten Krteček na tom provázku nad tou hlavou toho kosmonauta i ty ostatní figurky nad těmi hlavami těch ostatních začnou vlastně volně vznášet a astronauté v úvozovkách poznají, že jsou ve vesmíru. Oni to samozřejmě poznají i jinak, ale to je taková tradice. Jsou to většinou hračky od jejich dětí nebo nějaká oblíbená figurka jejich dětí. V našem případě teda Andrew Feustel udělal výjimku a vzal nám tam teda našeho Krtečka. Ano, je to obrovská reklama pro Českou republiku? Krteček vo vesmíru, alebo teda Krtko vo vesmíre. A už ste spomínali, že vlastne on to mal ako keby predznamenané, že sa do toho vesmíru dostane, pretože v jednej z rozprávok na tej rakete naozaj letel. To byla dokonce jedna z prvních pohádek, kterou pán Zdeněk Miller namaloval, připravil. Byla třetí v té celé řadě. Ta první Krteka kalotky, to známe asi všichni. Jedna z těch prvních právě byla Krtek a raketa, kdy Krteček přijde na pláž, leze do cizí raketky, která tam stojí, odstartuje s ní, zmáče tlačítko, které nemá a tak dále, rozbije to na prvním ostrově. A díky tomu už vlastně měl jakousi přípravu na ten let do vesmíru, takže proto
jsme jeho vybrali, ale i především proto, že Krteček je opravdu figurka, která je celosvětově známá. My jsme se setkali s ohlasy samozřejmě z Číny, ze Spojených států, v podstatě ze všech evropských zemí, ale i z Brazílie, přemýšlím ještě odkud přijít, z Tajvanu, kde prostě opravdu byly zprávy o tom, že pohádková postavička Krtečka letěla do vesmíru. Máme spoustu kopií novin z těch zemí, kde prostě Krtek byl ve vesmíru. Vyšlo to ve Spojených státech, ve Washington Post a opravdu v těch špičkových denících. Bylo to takové něco trochu jiného. Nebyla to prostě taková ta typická hračka, která tam běžně létá. Bylo to takového opravdu něco významně jiného, co tam letělo. Jak říkám, tenhle ten Krteček, co jí tam byl v tom roce 2011, tam teda pobyl jenom 16 dní, ale myslím, že s tím letem byl jak Krtek, tak Andrew Foistel, tak my velice spokojeni. Mm-hmm. Vy jste už vzpomínali, že množstvo věcí se na něm muselo upravit, množstvo povolení se muselo vybavit. Předtím, než jsme teda vstupili do priamého rozhovoru, jsme se rozprávali, že to bylo aj viac ako 100 papírov, 100 povolení rôzneho druhu, které se museli vlastně odsúhlasit, aby mohlo toto sa uskutočniť? Ono to nakonec dopadlo to dobře, ano. Až některých chvamčící to už bylo opravdu hodně složité jednání. Moravská ústředna nakonec vzala všechny certifikáty, které má pro české hračky, pro ty hračky, které vyrábí, a poslala je do NASA, ať si to NASA pročte. Ukázalo se, že certifikace nebo bezpečnost českých hraček je na tak vysoké úrovni, že stačí i pro americkou NASA prolet do vesmíru. Což je úžasná zpráva, že opravdu to, co dostanou naše děti do rukou, je opravdu absolutně bezpečné, může to letět i do vesmíru. Takže nebylo to úplně jednoduché jednání, ale nakonec se to povedlo, Krtek opravdu do vesmíru vzlétl. Andrew Foistel tam nafotil celou sérii fotografií takového toho dne kosmonauta Krtka. Máme tam Krtka s jídlem, máme tam Krtka s kartáčkem na zuby, máme tam Krtka na kosmickém záchodu, Krtka ve skafandru, Krtka v koji spací a tak dále. Máme opravdu vlastně jakoby celý průřez dne. A my ty fotografie stále používáme, ukazujeme dětem. A prostě to propojení toho Krtečka s tím létáním do vesmíru je úžasná záležitost. Ano, my se k tomu ještě dostaneme. Já jsem si to nechala mezi posledními otázkami, to další prepojení. Ale zostanem pri hračkách jako takých. Už ste mi povedali, že áno, nosia si vlastne kozmonauti do vesmíru hračky, pretože možno im ich dajú deti, možno si to vezmu oni ako svoj talizman. Čo všetko vlastne, pokiaľ ide o hračky, do vesmíru sa môže dostať alebo môže odletieť? Záleží na veľkosti, o materiáli sme sa už bavili, o tom, čo by mal, nemal obsahovať. Ono u tých malinkých to až tak prísne, asi to hlídání toho materiálu nebude. V drtivé většině to jsou opravdu plyšové hračky. Jsou to plyšové figurky, které se většinou potom s tím kosmonautem zase vrátí zpátky na Zem. Protože pokud je to hračka jejich dítěte, tak samozřejmě je jejich zájmu, aby to tomu synovi, dceři zase přivezli zpátky na Zem. V některých případech ale ty hračky tam zůstávají. Vím, že nedávno, někdy na začátku letošního roku, NASA zveřejnila fotografii nějakého plastového látkového pytle právě z paluby Mezinárodní kosmické stanice, který byl plný právě různých figurek, které tam ty kosmonauté zanechali. Říkám, většinou si je berou zpátky na Zem, ale je pravda, že tam opravdu někde nakonec zůstanou plyšové. Dost se tam objevují různé skládací hračky z různých dílečků, sestav, tak jak známe i hryby na Zemi. Teďka, co tam vidíme, pejsky, opičky. Spolu s naším Krtkem tam letěl vlček, malý vlk. To byla v kabině s naším Krtkem. Na palubě se setkal s německou ovečkou Chaun, což je takový vlastně maskot Evropské kosmické agentury, protože současně s tím tam byl tehdy německý kosmonaut Alexander Gerst, který to tam měl s sebou. Je to celá plejáda. Dokonce
jsou po světě opravdu skupiny nadšenců do kosmonautiky, takových bláznů, jako jsem třeba já, kteří opravdu shromažďují informace o všech těch hračkách. A já si pamatuju, že právě v tom roce 2018, když vystartoval tenhle ten druhý krteček, ono, když tohleto visí nad hlavou kosmonauta v tom přenosu při tom startu, ono to úplně identifikovatelné nebylo, co to přesně je. Věděli, že se tam pohybuje, že nad ním visí nějaká černá figurka a nevěděli co. A já jsem do několika různých diskuzních fór celosvětových psal informaci o tom, že to byla česká, figurka krtečka. Dával jsem odkazy na stránky, kde se ten krteček objevuje, aby i v Chile, v Brazílii, byly tam nějaké asijské státy, už si prostě nepamatuju, odkud všichni ty zájemci byli, aby se prostě dozvěděli i o našem krtečkovi co nejvíc. Mm-hmm. Já jsem viděla na vašich fotografiách, čo máte na svojej stránke, aj tie také klasické kačiatka, alebo kačice, také plastové, žlté, to takisto lietalo do vesmíru, alebo to má nějaký jiný souvis? Ne. Tak zrovna vedle ty žlutý kačiče, ty patří, před chvíli se tam objevila kačka, která měla na sobě skafander, nebo ano, teď tam je. Tu jsem v rámci nějaké akce dostal. No, aby jí tady mě nebylo smutno, tak jsem jí sehnal ještě pár kamarádů žlutých klasických kačátek. To je jedna z mála věcí, které tady v té mé pracovně, jak říká manželka, lapačů prachu, nemá tak vysloveně ten kosmickou vazbu, ale jsou to kamarádi zase mojich, zase kamarádi kamarádů, kteří mají nějaký vztah ke kosmonautice. Mm-hmm. Takže zrovna ty žluté kačenky nemají. Keď spomínate, že zostali vlastně nějaké hračky, alebo teda to vrece plné tých hračiek, které zostali na kosmické lodi, priamo v priestoroch kosmické lode, a ja si to ani neviem predstaviť, lebo však oni musia byť priviazané, aby nelietali kade tade, poprípade, aby teda nebuchli kosmonauta alebo posádku. Čiže vlastně, čo s nimi potom ďalej? Mezinárodní kosmická stanice, vždycky říkám, představte si veliký objekt, je velký jako fotbalové hřiště, létající 400 km nad náma, rychlostí 8 km za sekundu, tak teď jsem splnil ty moje povinnosti, tak jak vždycky říkám dětem, je velikánská ubytovna, velikánský skladiště. Žije tam v tuhle chvíli 7 lidí. Kromě té práce tam mají nějakou zábavu, to jsou třeba ty figurky, které si tam sebou vemou. No a když to tam pak nechají, tak to skončí právě v nějakém pytli. Proto je to v tom látkovém pytli, aby to tam právě nelétalo. Protože výhoda stavu bez tíže je, že se v něm krásně vznášíte. Ale současně to je úžasná nevýhoda, nebo veliká nevýhoda, protože všechno, co někde necháte, vám uletí a ztratíte to. Takže všechno to musí být v různých pytlích. Já se přiznám, že bych velice rád takovýhle pytel měl tady doma. Pytel hraček, figurek, které letěly z kosmonauty do vesmíru, a teď už o ně nikdo nestojí, teď už tam jsou v podstatě jako odpad. Jejich konec bude smutný. Buď to skončí v nákladní lodi Progress, jako, která let se vrací jako popelnice a schoří v lodní atmosféry, nebo potom někdy potom v roce 2030, 31 schoří i s celou stanicí, až bude svedena do atmosféry a zanikne. Takže něco takového, kdyby náhodou bylo v dmání, nebylo by to vůbec špatné. Vytrhli jste Ale jsou to nejednou figurky. Áno, áno, vytrhli ste mi tú otázku vlastne, dá sa povedať, že z úst priamo, pretože sú aj zberatelia hračiek, ktoré boli vo vesmíre, alebo podľa mňa za toto by sa dalo aj teda si vypýtať slušnú cenu. Aj keď neviem si predstaviť, že by sa niekto, kto vzal hračku a vrátil ju k sebe domov, potom dobrovoľne jej vzdal, ako pokiaľ by nebol možno v nejakej veľkej finančnej tiesni. Tak to je samozřejmě o tom citu, o tom vztahu k té hračce. My máme tohohle našeho krtka, který byl v tom roce 2011 v tom vesmíru. Ten opravdu s náma žije, střídám si ho já a Pavel Suchan z Astronomického ústavu, jezdí s náma pořád za těmi dětmi. Ten druhý krteček, ten malinký z toho roku 2018, ten originál, toho my nemáme. Ten zůstal u Andrew Feustla, sedí u Feustlu v Houstonu v jejich rodinném domě na Římse krbu, takže také v podstatě propaguje pořád ten let a propaguje českého krtečka, ale teda v tomto případě ve Spojených státech. Abych vám odpověděl na vaši otázku, jsou sběratelé, ale jsou to spíš sběratelé figurek, ne těch fyzických, těch, které letěly do toho vesmíru.
těch je strašně málo. Ale figurek podobných. Mm-hmm. Před chvílikou tam byl záběr na toho pejska u nohou kosmonautů v kabině Crew Dragonu. Ano. Tenhle ten pejsek, to vždycky, co se vždycky čeká, ono se to předem neví, jaká figurka tam bude. Tenhle ten pejsek, jakmile se objevil při startu v kabině před kosmonauty, tak byl v podstatě okamžitě vykoupen v e-shopu SpaceX a potom ve všech hračkářských spaceshopech, e-shopech po půlce světa, protože je právě strašně moc nadšenců, kteří chtějí mít aspoň tu figurku podobnou té, která tam letěla. Takže to je takové... Vím, že i náš krteček se potom prodával mnohem lépe, nebo mnohem více právě po tom, co letěl do vesmíru, protože ho si ho brali, kupovali ti nadšenci do té kosmonautiky a chtěli ho mít prostě, protože s panem kosmonautem, tady máme Andrew Feusla, přes po příletu v roce 2011 ještě na ruzinském letišti, když ho drží v ruce a chtěli ho mít aspoň tu jeho kopii doma. Uh-huh. Velitel mise, který taky letěl. Vidíte, že se nám o něj starali i ostatní kosmonauté. Tohle je velitel toho raketoplánu, s kterým ten krtek letěl do toho vesmíru. Takže i další lidé se prostě o něj starali. Ono je to i pro ty kosmonauty takové vytržení z toho pracovního stereotypu. Z toho, že musíme si podat uvědom, mít na zřeteli, že to letání do vesmíru je velice nebezpečné. Ty lidé jsou tam pořád v výrazném ohrožení třeba života. Může se stát na té stanici cokoliv, co v lomku vteřiny tu stanici zničí. Takže oni mají rádi, když se prostě můžou aspoň trošinku třeba odreagovat, trošinku se vytrhnout z toho svého složitého denní, z té složité denní pracovní rutiny. Mm-hmm. Keď jste spomínali, že hračky byly vykupené, napadlo mi, že výborný marketingový ťah pre kteroukoliv krajinu. Čo by sme tak zo Slovenska mohli poslat do vesmíru? Tak Ivan Bela měl s sebou křepelky, ale ty byly živé, že jo? Tam to byl jeden z těch experimentů, křepelica. Ty můžete koupit, ale nebudou to asi u ty podobné těm, co letěli. Já přemýšlím, nechci se teďka ukázat jako úplný hlupák, který neví ani, jakou máte typickou hračku. Já vím, že máte takového toho pohádkového pána, co zapaluje tu lucerničku. Ano, to je rozprávkový děduško. Rozprávkový děduško. Tak třeba takováhle figurka nějaká. Mm-hmm. I tady byla údajně jedna z těch figurek, o které se uvažovalo, byla v podstatě postavička večerníčka. Mm-hmm. Ale ta jako ano, všechny děti budou znát, ale byla by jenom lokální. Jasno. Taková ta celosvětová, jako je třeba krtek, nevybavilo si. Mm-hmm. Ale určitě najdete, až budete mít dalšího slovenského kosmonauta, určitě najdete nějakou zajímavou hračku, zajímavou figurku, která tomu bude, teda to bude splňovat. Zaujímavý nápad, posuneme ďalej, uvidíme, kedy ho budeme mať. Mňa ešte napadlo, keď sme na začiatku spomínali, že je rekorder, vy ste ma opravili, že nie je, že sú hračky, ktoré boli teda oveľa dlhšie. Ak vynecháme hračky, ktoré tam zostali vlastne na tej vesmírnej stanici a skončili v tom vrecúšku alebo vreci hračiek, ktorá hračka bola najdlhšie vo vesmíre, viete? Přiznám se, že nevím. Jsou tam posádky, které tam jsou třeba celý rok. Zrovna před několika měsíci se vracela posádka, dva Rusové, jeden Američan, kteří tam byli v podstatě celý rok, 371 dní na Mezinárodní kosmické stanici. Sebou určitě figurku, nějakou hračku měli. Takže minimálně tyhle hračky jsou ty, které mají teďka dlouhý rekord v délce letu na Mezinárodní kosmické stanici. Přiznám se, že fyzicky, to bych se musel podívat na nějaké starší záběry, a nebo právě třeba na ty webové stránky těch nadšenců, které tam mají. Určitě jméno kosmonauta, pomlčka, krteček. Uh-huh. Jo, a takhle, který to tam opravdu uvádí. Neumím odpovědět v tuhletu chvíli. Samozřejmě. A děkuji velmi pěkně. Na začátku jsme vzpomínali, že nie je to iba o postavičke, která letěla do vesmíru a která tam byla, ale tato postavička se stala vlastně symbolom vašej práce,
v istom smere a aj propagácie kozmu a vesmíru a vlastne letov do vesmíru v spolupráci, ktorú vy máte s deťmi, so školami, s tým, ako vlastne sa snažíte možno o to, aby raz v Česku bol ďalší kozmonaut, aj keď viem, že nejaký sa chystá už teraz, alebo teda mal by sa pripravovať na vesmírny let, ale Krteček a vesmír, to sa, alebo Krtko a vesmír, to sa stalo jedným veľkým spojením jednoho veľkého projektu, nielen pokiaľ ide o jeho let do vesmíru. Tak my máme vzdelávací projekt, ktorý sa jmenuje Do kosmu s Krtkem. Je to program, ktorým oslovujeme deti od tých úplne nejmenších, od detí z mateřských školek, základní školy, první stupeň, druhý stupeň. U těch středoškoláků samozřejmě už jdeme po trošinku složitějších tématech, než je Krteček. Ale u těch malých dětí vlastně ukazujeme právě díky těm fotografiím, které máme z toho života, toho Krtka v tom, na té mezinárodní kosmické stanici, tak vlastně na tom ukazujeme těm dětem tu složitost, tu náročnost té práce kosmonauta. Že to není jenom o tom létání o několika bláznů, které se nechají vystřelit do vesmíru, které se nechají posadit na 70 metrů vysokou trubku naplněnou výbušným palivem a zapálit pod sebou. Ono to zase jako je takové zvláštní posunutí prahu půdu sebezáchovy. Ale že to je opravdu složitá práce a právě ten Krteček nám tam pomáhá v tom, aby jsme těm dětem v podstatě ten vesmír přiblížili. Protože pokud bych tam běhal s knížkou, ani proti panu Nerudovi, s knížkou Jana Nerudy Písně kosmické, tak bych u těch dětí asi toho zájmu tolik nezbudil, jako prostě zbudím s tím Krtkem a můžu na tom Krtkovi ukazovat, jak se vznáší ve stavu bez tíže a jak má na svojí spodní straně suchý zip, aby zase naopak na druhou stranu se nevznášel, aby ho tam kosmonaut mohl připíchnout, přichytit, aby mu tam nepoletoval. Je to program, který jsme začali právě v tom roce 2011, dokonce ještě dříve, než Andrew Foister vzlétl, už předtím jsme po těch školách jezdili. No a je to už v podstatě 12 let, 12 a půl roku, co Andrew Foister v tom vesmíru byl poprvé s tím Krtkem. A ten program pořád běží, pořád. Máme výhodu, oni nám ty děti pořád dorůstají do toho věku, kdy je to zajímá. Jednak generace odejde na druhý stupeň základní škol, na střední školy, kde zase s nima si povídáme o nových výzvách pro budoucí dobyvatele vesmíru a o cestě na Mars a podobně. Ale zase nám přijdou ty nové malinké děti, které jsou prostě nadšeny z té postavičky Krtečka. A já jsem vždycky nadšený, když to třeba přijedu do nějaké školky nebo do školy na první stupeň a tam paní učitelka s dětma má připravených 20, 30 jejich Krtečků. Ty děti si přinesou opravdu vlastní. Je vidět, že to skoro každé to dítě doma má. Občas mě tam fascinuje, to jsou Krtci, kteří jsou, řeknu vždycky, vyhlazení úplně na základní látku. To jsou opravdu desítky let možná staré figurky, jedny z těch prvních, které se začaly vyrábět. A ty děti je pořád mají, ty děti si s nima pořád hrajou. Je to neuvěřitelná historie, kterou začal psát pan Zdeněk Miller v roce 1957. Shodou okolností v době, kdy vylétla i první družice do vesmíru. Takže Krteček je vlastně stejně starý, jako je éra kosmonautiky. A budeme věřit, že ještě chvíli s náma bude Andrew Foister, už asi do vesmíru znovu nepoletí, ale máme v přípravě dva české kosmonauty. Možná, já si nemyslím, že by sebou, jak Aleš Svoboda nebo Jemi, kteří jsou v podstatě teďka takové jakoby přípravě na let do vesmíru, že by sebou brali Krtečka. Ono už to bude chtít změnu, ono to bude chtít vymyslet něco nového, ale určitě jeden, oba dva, nebo jeden, aspoň jeden z nich sebou něco takového veme, aby zase to prostě probudilo v těch, protože všechno to je o tom, že my potřebujeme navnadit, probudit, naladit tu mladou generaci a můžeme klidně začít s tím už u těch dětí v mateřských školek a pak to s nima procházet až prostě po tu vysokou školu, najít ty nové české nejenom kosmonauty, ale i ty lidi, kteří kolem té kosmonautiky dělají, ty odborníky, ty inženýry, kteří umějí tu raketu postavit, umějí připravit ten kosmický
experiment, který tam letí. A to je, nejsou jenom Čechy, to je samozřejmě i Slovensko. I u vás máte úžasné lidi jako Jakub Kapuš, Míša Musilová, to jsou prostě jména lidí, na které by mělo být Slovensko hrdé, co se týče kosmonautiky. Ďakujem veľmi pekne. Musím povedať, že napriek môjmu veku aj na mňa Krtko zapôsobil a zaujal ma a vďaka nemu som sa dozvedela kopec zaujímavých informácií. Ďakujem za veľmi zaujímavý rozhovor o téme, ktorú možno pred nami ešte nikto ani nerozoberal v takomto meradle. A ja teda za seba môžem povedať, že teším sa opäť na stretnutie niekedy inokedy, keďže ja poznám niektoré z vašich viac ako 2000 rozhovorov, ktoré ste už dali počas svojej kariéry propagátora kozmonautiky a vesmíru. Míru. Takže ďakujem ešte raz. Všetko dobré do Pardubic. Ďakujem takhle virtuálne za pozvání na Slovensko a budu sa zase niekedy tešiť. Vám ďakujem za pozornosť. Volám sa Marika Dulajová, som reportérkou televízie JOJ a teším sa na stretnutie opäť niekedy. Dovidenia.